cokoliv. Já jsem se sem nepřišel vybavovat, ale léčit, tak mě léčte. Jsi říkal, že jsi tu po třetí, že jo? Po třetí. Dobrovolně. To A je jako Adam nebo jako alkoholik? Co mám pochopit? Že je mi 19, hrozí mi kriminál a jediný, komu na tom záleží, je máma s tátou. Adame. Doufám, že si uvědomujete, jak moc jsou důležité u soudu výpovědi svědků progresu vašeho léčení. Nikdo tady už roky není, takže je to naše. Ty vole, to je totální království. Zavolej holky. Tohle bude velký. Dneska to bude šťastný. Ale nebudu. Jsem ti říkal, že jdu s Androu na večeři. Ty koštěvo. Jasně, že tam budu. Večeře! Chceme pravidla. Vy se musíte naučit dodržovat kázeň a řád. To je všechno, co jste doteďka neuměli. Přitom všechno vycházelo. Napil jsem se, byl jsem vtipný, zábavný, sebevědomý. Nechci nikomu říkat, co se stalo, jak se to stalo, nebo dokonce proč se to stalo. Závislej budeš až do smrti, ale svobodnej můžeš být ve chvíli, kdy se pro to rozhodneš.